Čau lidi, máme tu další video a dneska to bude, kvalitní video, ale bude to, jupi, opět příběh. To video asi nebude moc kvalitní, protože zvukové je to natáčím na posteli, takže jako ta kvalita je teď zhruba, jako jinak to světlo je tak ještě. Příběh, díky kterým jsem já získala asi 20 odběratelů, takže fakt nejvíc, jako úplně nejvíc prostě oblíbená série. No a dneska, tentokrát, to bude teda příběh nějaké, kde holka našla ztraceného koně, pak se ochočila a měla to jako svýho miláčka. Takže já to nebudu okecávat a čau. Ach jo, proč? Proč já tady musím být uvězněná? Protože tady nikdo zamkl. Jenom kvůli tomu, že jsem nezvládla jednu drezuru. Tak sakra. Au. Pomoc. Já to nevydržím. A omlouvám se lidi, vím, že to nepatří do tady toho videa, ale nakonec jsem zjistila, že teďka někam jako jdeme, takže bohužel, ale bude part 2 příště. Takže ahoj, z toho moc v tom videu teda nebylo.